budeš stát ty tady? Já budu stát tady asi. Dog goes woo, cat goes meow, bird goes tweet, and mouse goes squeak. Cow goes moo, frog goes crow, and the elephant goes toot. Ducks they quack, and fish go blub, and the seal goes ow, ow, ow. But there's no sound that no one knows. What does the fox say? What the fox say? What the fox say? Happy, happy, happy ho, happy, happy, happy ho, happy, happy, happy ho. What the fox say? What the fox say? Přestaň se stýkat s Paulem. A proč to neudělá Paulí? Nebo sám? Protože na tomto světě pro všechny vykonal mnoho dobrého. Chcípni ty skurvisynu, chcípni! Děkuju. Mám tě! OK, boss. Pojď v polovině nevěstínců. Jsi taky přes držku jako on, nebo co? Polip mi prdá! Drogy? Prdaj! Nakonec tě zabije tvůj nejlepší přítel. Ahoj, strejdo! Dobrá rána. Je tam přestřelka, je tam rvačka, je tam bouračka. To je on! To je ten parchant, co zabil Johnnyho! Odpráskněte ho! S nikým se o tom nebav. Ano, pane. Dávejte na sebe pozor. Přišel jste si vybrat peníze? Dobrý den. Nashledanou. Hej, co to tam děláš, ty hajzle? Prdele. Dnes jsme měli v práci strašnou dřinu. Musel jsem zabít 10 lidí. Zachránil si mi krk.